Krásné dobré ráno, aktuálně 6 hodin, přesně, dobře 5.57. A já stávám, balím si byli krychličku, zbalím si zbytek věcí, jinak jsem teďka teda u babičky, kdyby to nepochopil, nespím doma, proto tohleto okolí kolem mě. Zbalím si věci a jedu na nádraží, kde potkám Bendra a sednem do RadioJetu a jedem do Prahy za někým dalším, Bendra Týku. A asi tak, takže se mějte pěkně a uvidíme se buď v cestě, ačkoliv venku ještě tma, anebo až potkám Bendra na nádraží, takže já chci nějak civilizovat, nějak více připravit, zbalit tady po sobě postel a všechno a uvidíme se po cestě. Čau. Tak já už jsem zbalený, připravený, najezený, nějak řekněme zcivilizovaný, aspoň vlasama. Batoh už je taky nachystaný. A tak za 10-15 minut vyrážím tady odsud od babičky na nádraží. Tady už fakt asi není zajímavý, asi už to tady projít pojít do mě. Ale už to není zajímavý, protože jsme se pak uvidíme až na nádraží. Tak to vlastně začíná celý náš trip do Prahy a náš trip s odrazem a náš trip do Českého rozhlasu. Takže doufám, že se užijete tohleto video, kdy bude se stříhat něco nejvíc, jestli budu moc natočit s odrazem. A doufám, že se celkově užijete náš výlet do Prahy a třeba i někoho z vás potkáme. Takže zatím ahoj! Vítejte ve Velimi. Pecka, ty vole. Největší pecka, co se vám může ve Velimi stát. Když vám vlak někoho staří, takže vítejte na procházce. Hele, kole je konečný. Lol. Kole je, Ivetko. Ale co pak to vidím? Tamhle máme hasiče za náma vzadu. A aktuálně nikdo neví, kolik máme času, chudák draze už tvrdnou rozhlasu a my tady budeme tvrdnou, dokud se nic nevíde. Takže aktuální status, čekáme ve Velimi. Pozdravte náš vlak. A až se něco dočkáme, tak se dočkám. Chci si nadýkat čestý rukama. Já dám takhle záběr na štýpky, co tam vepředu řeší. Ten člověk sraženej je tam někde a tady ty přeší celý mašiny. Je aktuální stav, nevíme vůbec nic. A budeme tady tvrdout asi dlouho, takže máme naprosto radost. Jej! Podívá nás skončila, viděli jste vrtulník a my jdeme už zpátky do vlaku a jdeme čekat, takže aktuální status, člověk to asi přežil, proč odletěl a teď si to došetří a letíme pryč, teda my jedeme odletí, snad ten rozhlas stihneme, sorry draze, že tu čekáš.
dnešní v Praze. Jeden, druhej, nezdrhli mi. Já bych nejradši zdrhnul. Takže už jsme úspěšně prošli, nahrává to? Že s ním nahrává to. Nahrává. Už jsme úspěšně prošli celý studio, pokecali jsme s tím možným. Jo, blížíme se k vyzvědnout. Pokecali jsme ve Waveu, takže máme odpářský z kamer, že je v draze. Ne. Dobře. A aktuálně se jdeme na papat. A jdeme na Václavák, co znamená, že možná se někdo potkáme. Tak zatím, ahoj. Pracoviště prošlo v létě rekonstrukcí, takže prostě stará technologie vyměněná za novou, čistou, funkční a doufejme, že dlouho funkční a vy to ve vysílání zase poznáte. Za oknem se nachází hlavní vysílací pracoviště dvojky, k tomu přísluší tamhleto diskuzní studio, v kterém se když je živé vysílání sedí moderátor, případně jeho hosté. A které v případě poruchy té hlavní vysílací režie se dá přepnout sem na toto pracoviště a může se tady odsud odbavovat kompletní vysílání dvojky bez jakéhokoliv narušení toho signálu. Ke každé té režii ještě patří hlasatelny, kde se buď vyrábí v tomto případě, anebo v případě toho hlavního vysílacího pracoviště se tam čtou zprávy, které jsou na dvojce každou hodinu ráno, mám pocit, že jsou každých 30 minut. Jo. Pak součástí těch vysílacích pracovišť je systém Dale, který umožňuje jednak natáčet a jednak odbavovat pořady do vysílání. Ten systém se dá ovládat dálkově pomocí těch klik toho mixážního pultu. Jo. Takže takhle můžeme míchat, když je moderátor ve studiu, tak se tam pustí mluvené slovo a podobně. Jinak v momentě, kdy nám kdyby nefungoval ten dalet, máme pro ty případy ještě záložní počítače, které pracují jakoby na lokálním principu, ne na serverovém principu a samozřejmě ještě pro všechny případy tady máme CDčka a pro věci s archivu ještě magnetofony. Tak vždycky se to dá dohnat nějakým referátem, ne? To dá. No, to je dobrý. No a u tebe, Romčo? No, matika. Matika, nejméně oblíbená. Jo. Úplně nejméně. Protože ti nejméně jde, nebo? Nejméně tě baví prostě. Nejméně mě baví. Jo, a taky padne sem tam nějaká ta trojka nebo čtvrtka? Ještě ne. Ještě ne. Vy jste třeba v tom speciálním výtahu, Pater Noster, jak neustále jede a musíte do něho nastoupit za jízdy. To jste ještě nebyli. Ne. To si musíte opravdu vyzkoušet. To si musíte vyzkoušet, protože to je dobrodružství. Já jsem se hodně bál, to jsem o to nastupoval úplně poprvé, ale vlastně jako není čeho se bát. Jestli se při dní otevřených dveří chcete potkat se zahraničními zpravodaji a s lidmi, kteří pracují v zahraničních redakcích jednotlivých stanic, můžete, přijďte sem k nám na Vinohradskou 12. Jestli chcete některé zahraniční zpravodaje slyšet, tak stačí poslouchat další minuty vysílání. Třeba z Turecka. Turecko je země, která před 3 měsíci ustála pokus o převrat. Následné čistky zasáhly desítky tisíc lidí, stovky tisících přišly o práci a na to, jak se právě země od toho vojenského puče změnila, se budeme ptát a to našeho zpravodaje v Turecku. K tomu budu oslavnější než Olda Burda, se regenera pena. To je bylo vtipný, když... Rádio Olda Burda, kdyby to teďkom sledoval, no, tak si řekne, sakra, drága, to je... Jsem přiletí, co jsi to řekl? Jako přiletí jsem k Olda Burda. Kdo to řekl? Kde jsou ti dva? Necháme nic.
to tady máte jako, takže to jste rozdělili, to je co? To je jako jingle spot. Můžeš. To čte. Ano. Můžeš. Nemůžu nic vlastně. Tak tady můžeš. Máme jednoho. No jasně. Jo. Jasněčka. Jde to. Chci jistý, to se jdušíme. Tak to funguje. Tam přechod. A mě nenatočí. Ahoj. Tak jo, my si vracíme domů. Jo. Tady. Nemám moc jít, dámy a pánové. Vypadá se s námi krásný, čestným způsobem rozroučila. Jsem unavený. A jdu dom, tam si lehnu. Usnu a probudím se až v pondělí ráno v 6 hodin, až půjdu do školy. A půjdu zase podívanýma českýma dráma do Olomouce zpátky ze Štenberka. Jo, bez vnitřa, pak jdu do Olomouce. Já jsem s tím už tak dezorientovaný, jako tak to. Tak kam teď půjdem? Jeden zpátky, jo. Tak jo, už jsem tady zůstal sám a většího aktuálně se dostat domů. Jej! Yes! Doufám, že si tohleto video užili, můžete napsat do komentářů, která část vám líbila nejvíc, můžete dát like, dislike, podle toho, jak se vám celé tohle video líbilo. Takže se mějte pěkně, uvidíme se u dalšího videa a zdar!